Pisovatel Vladimír Páral s oblibou nazývá mariánské lázně jako velké líbeznice. U Ferdinandova Pramene, na lázinské kolonádě a dalších jeho oblíbených místech ve městě, kde žije od roku 1995, jsme se již v minulosti setkali. Tentokrát jsme se potkali na nádraží. Kde se lidé potkávají? Tam kde jich je nejvíce. To je křižovatka cest. Od jak živá na křižovatkách cest vznikla města, hrady, chrámy, tržiště. A jedno z těchto středisek toho lidského hemžení organizovaného jsou železniční dráhy. Já miluju dráhy. Celý život jezdím vlakem. Jezdil jsem z Brna do Padobic na vysokou školu. Spadl do Brna s láskou Miluškou. Ta krásná dívka jezdí pořád vlakem. Tak moc, že jsem o tom napsal román Katapult, můj oblíbený román, kde hrdina naváže pomocí snadkových inzerátů sedm známostí podél trati z Brna do Děčína a v každé zastávce má jednu lásku. Vladimír Páral proto nemohl chybět ani na letošních zářijových oslavách 140 let železniční tratě Plzeň Cheb. Je tady hrada možností, obchody, trafiky, posezení, prostě to místo, takové, jaké jako ve Vídni, takový styl, nebo v Paříži slavná nádraží, tam lidé chodí prostě bez důvodu odjezdu nebo vítání Při přitom vidět nové lidi, navazovat známosti nebo něco ukradnout. Podle nálady nádraží otevírá svou náruč všem. Druhým naprosto kontrastním místem našeho setkání s Vladimírem Páralem bylo Městské muzeum, kde jsme se od moderního nádraží dostali vlastně až ke kořenům města. Prameny manářských lázní v podstatě jsou prameny což je slovně říčka. A tady vidíme, jako je genezi a zároveň, že to není jen tak, že se někdo namočí do vody s bublinkama, ale od začátku lázenství je věda. A tady vidíme v úctyhodném stáří chemicko-farmaceutický podklad lázenství v těchto původních úctyhodných skleněných obalech. Žádný plast, jako máme dneska léky. Sklo, porcelán, dřevo. Poctivý materiály. Stejně tak, jako je poctivá voda vyvěrající z hlubin země. Milovník přírody a lázeňských parků na Mariánských lázních obdivuje především, jak sám říká, jeho věčně zelený rámec. Já jsem předtím si udržoval bydlení v Karlových Varech celá desítiletí, kde však v Karlových Varech jsou převážně listnaté stromy, v listovar opadá a město je, město je, prostě holé, je svlečené a smutně nahé. Mariánské lázně vítězí právě tím Evergreenem, což je věčně zelený smrk, který je tak dominantní od začátku našeho krásného města, které nazývám Velké líbeznice, že pronikl až do městského znaku. Známého prozaika v poslední době velmi zaujal Nordic Walking a tak ho v přírodě můžete potkat třeba s jeho oblíbenými hůlkami. Nám ostatně slíbil, že na jaře příštího roku se opět setkáme na některých zajímavých místech v Mariánských lázních.